Pokud se chystáte do Čenstochové na Světový den mládeže se František, musíte vědět, jak se dostat kolem města, jak rozpoznat městský autobus a jak zaplatit za jízdu. Pokud přijedete autem nebo autobusem, vám bude zaslán na parkovištích na okraji města, dostanete se do kláštera pěšky za hodinu, od železničních stanicích Čenstochové a Čestochova Stradom do kláštera budou moci dostat pouze pěšky za 15-20 minut. Můžete také využít městskou hromadnou dopravu. Doprava v Čenstochové založené na tramvajích a autobusech, všechny patří do MPK a všichni mají nápis na těle. Jak rozpoznat městský autobus? Téměř všechna vozidla jsou bílé a červené. Jejich součástí je i šedý. Stále existují autobusy bílé s pruhy ve fialové a modré, žluté a červené, nebo potažené reklamy, aby se předešlo nejasnostem, pamatujte, že všechny linie veřejnosti jsou označeny dvouciferné číslo, trasy City jsou čísla od 10 do 38, místní 53-69, ne 50. Jak zaplatit za cestu, Čestochova i nadále platit za jedinou cestu, což znamená, že pokud změníme z jednoho vozidla do druhého, pak budete muset koupit další lístek, říkáme jim, jednorazově. Ty lze zakoupit v každém novinového stánku nebo obchodu s potravinami. Cena vstupenky je 3 polský zlotý pro dospělé a 1,50 polský zlotý pro děti a starší osoby, můžete si také koupit lístek na spoustu cestování od řidiče. Ale pozor, je-li autobus nebo tramvaj jsou spožděné, řidič může odmítnout prodat, můžete také najít stroj a rezervací vstupenek, ale tam jsou jen 3, nachází se na severu uvnitř nákupního centra. Hlavní nádraží na jihu uvnitř obchoďáku, to znamená, že pouze několik parkovací zóny bude v blízké prodejních automatů. Ceny vstupenek na cestovní čas 45 minut 3,70 polský zlotý pro dospělé a 1,70 polský zlotý pro děti, 60 minut je 4,60 polský zlotý a polský zlotý 2,30 pro děti. 24 hodin je 10 polský zlotý pro dospělé a 5 polský zlotý pro děti. Podívejte se do ceníku, mapy a další důležité informace v níže video odkazy. Přeji vám úspěšnou cestu. Omlouvám se za špatnou kvalitu překladu.